A já jsem na Kimi, dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A hrajeme tady bear, neboli medvěd. A je to na způsob jako Free the Facility, akorát tam nemáte počítače, ale máte tam různé puzzle a nechytá vás beast, ale medvěd. Jo. Jeden či dva, to záleží. Takový divný, děsivý medvěd. Jo, jo, fakt je to děsivý. Hráli jsme to Kvendovi, takže určitě si koukněte Kvendovi. Hodně jsem tam křičela. Vážně by tam teďka začala hrát písnička. Jo. Ale neboj, copyright píše, že to nemá. Dobrý. No. To spustil ty. Ne. No dobře. No, možná no. Bychom mohli voutovat teďko pro nějaký mapy, nebo... Já bych zkusila zase tahleta vpravo, ta je hrozná. Tam nás chytli... Vlevo myslíš. No já to beru jako z pohledu takhle. Je takhle. Já počkej, laboratoř. Ne, vedle, sem musí. My chceme tohle. Nebo ta laboratoř, ta je strašně těžká, protože tam nemůžete vlastně nikam utíct, což ten, jakoby tohle je labirint, ten vpravo. A nevypadá to tak. Jakože to je dobrý, ale tohle je hrozný. Jo. No a vlastně uvidíme, třeba by se nám mohlo povíst, že by jeden z nás byl medvěd. Já jsem survivor. Já taky. Škoda. Minule jsme se nám to nepovedlo, což byla škoda. Víď, Vendo. Jo, přesně tak. Nicméně. A, no. No. Jo, já jsem spadl zase dolů. Je, ahoj. Ahoj. Hele, mám medu. Máš medu? Proč máš medu? Jsem si koupil medu. Hele, tady mám puzzle, můžeš to ukázat. Jo? Počkat, jo, takže tohle je asi podle mě ten nejjednodušší puzzle. Vlastně, vypnu si chat, vlastně klikáte a musíte mít zelenou, zelenej... No, všude to musí být zelený. Zelenou tyčku prostě. Ano, zelenou tyčku. Taky si jenom jí vyjadřovat. Jo. A doufám, že nikde není, protože je blbý, že ona to nedělá. O, super, máme jeden. A vlastně díky tomu, že se vám to... Je. Co je? Mám tady ten nápis. Fialová, fialová, červená, černá. Dobře, pamatuj si to. Jo, fialová, fialová, červená, černá. Jo. A vlastně, když děláte ty puzzle, jsem nějaký zelený vodě, doufám, že neumírám. Tak se vám tady nahoře zkracuje čas, což je super, ale ty zvuky se mi nelíbí. Dokonce můžeš i běhat. Jo, i pomocí shiftu můžete běhat, ale nemusíte si to jakoby plácat, že to je takový zbytečný, když tam není medvěd. Já myslím, že zrovna na této mapě je jenom jeden medvěd, takže to je jakoby fajn. Ono je právě možnost, že můžete mít právě buď i dva, nebo nějak. Nějaký co jiný. Já už mám ten puzzle s těma barvama, jak jo? To bylo? Fialová, fialová, červená, černá. Počkej, fialová, červená. Jo, to je tady a... Já jsem mrtvá, on byl za mnou? Co? Puzzle mám. Já jsem umřela. Ne. Jdem spektovat, dobře. Můžeš mě ještě tak spektit. Jdu tě spektit, už, jo, viděla jsem tě, ale ještě se, jo, už tě mám. Aj, sýr, vlastně další puzzle je, co týče sýru, že musíte dát, jo, on mě zabil, on čel za mnou, ale já jsem ho neslyšela a pak už jsem viděla, jak mi takhle ubíjají ty životy. Tak utíkej, shift. No fakt, utíkej, utíkej. Já nemůžu, nemám. Ty seš dělej to, no tak seš mrtvej. Do hajzlu. Seš mrtvej. Seš mrtvej. Behind you, ne. Seš mrtvej. to se nám nepodařilo. Ne, dí, to byla celkem jakože jo, no, že se nám to prostě nepovedlo. Ale vypadal to, jak kdyby on byl docela dost profík v této minihře. Jo, celkem jo. Ale zajímavé, že jako nešel po těch dvou holkách, co tam byly nahoře, úplně jako... No, jasný, ale tak asi počkáme spíš na další hru, než spektit prostě hru, kde vlastně už nehrajeme. To je zbytečný. Jo. Takže počkáme na další hru. Vendo, pojď se připravit hezky na vybírání map. Ještě se nám jsem to změní, ale už tam to končí. Je to vlastně, škoda jenom, že no. Jsou tady jenom tři mapy. Jo, ale no, jako by teďka na to zvolení. Myslím si, že jako vždycky jsou tady tři mapy. Ne, vždycky tam už jsme viděli jich pět. Fakt jo? No. Ani nevím právě. Je. Bože, zase písnička. Jinak za každou hru dostáváte coiny, můžete si za to něco kupovat tamhle vepředu, což já nevyužiju, třeba by jo. A jinak tady až nahoře, až se to spustí, tak vlastně máme v každé hře jsou čtyři puzzle. Máte tam vidět čas a samozřejmě kolik lidí ještě zbývá, nebo který ještě nejsou vlastně mrtví. Ještě nemůžem. Ne. Zkoušel jsem to právě, teď můžem. Hele, to jsme hráli. Tak jo, jdem na to. Ne, že jich tam bude víc.
Tam vidím nějakou monochrom, ještě dokonce tu taky neznám vůbec. Bože, tyhle, to je tak divný, tyhle ty dvě holky. Jo. To je vošklivý, jsou pardon, ale je to fakt vošklivý. Tak jdeme na to paky. No. Co seš začínám paky? Se... Jsem medvěd. Jako vážně? Jo, jsem medvěd. Ne. To si děláš legraci, ne. Tak ale nechoď maky po mně. Pokusím se. Ale puzzle. Oh, je hustý, že ten medvěd vidí. Fakt? Na dálku. To jako vážně. Jako fakt. Ten medvěd vidí jako fakt hodně daleko. Teda no, zatím já ti řeknu, nevidím, že já tady mám Savitara. Jo? Připojil se na nás, takže super. Aspoň nějaká podpora tady. Je, našla jsem další puzzle. To je moc dobrý. Jakože vidí daleko, ale třeba teďka zase už taky nevidím. No. My jsme... A přijde mi strašně velká ta mapa. Jo. My jsme teďka udělali puzzle. Vidím. Jste tam? Jedna holka mrtvá? Jak no, se zabíjí? Já tě viděl. Stačí, když budeš u nich. Jo. Je, tady dvě holky se schovaly za ten. Za kontejner. Fakt? Jo. Já jsem tě viděl. Jo. Já nevím, mně nepřijde, že by umírali. Musíš prostě u nich počkat. No, jen aby. Dobrý, jeden mrtvý, další. Já vás vidím. Ne! Já vás vidím! Vezmi si Savitara, mě ne! Jej, daminku. Makino! Ozuse! Ne! Nebo já jdu za sotby. Já jsem tady u konťáku. Ježiš, umři už! Umři! Proč neumírá? Musíš chvilku být furt u něj co nejblíž. Vždyť už jsem takovou dobu, on furt jenom skáče, už je mrtvej konečně. Kde seš ty? Co? Kde seš ty? Já jsem tě zdrhnul. Opravdu? Jo. A jsi si tím jistý, nešel jsi třeba do baráku? Ne. Opravdu? Škoda. A kam pak jsi šel? Nepovím. Ale vendulí. Ne! Vážně jsi se, to? Vážně? Já jdu na puzzle, nech mě bejt. Tak si na něj běž. Makino! Vaško! Jsem dobrá! Vypadni. Umíráš? Ne. Jak to, že neumíráš? Do hajzlu! Už jsi umřel? Je, já jsem se sekla. Ah! ještě ti mi chybí tři, jo? Nechceš mi radit? Kde jsou? Ne, nebudu. Ty jsi hrozný. Škoda, že nechodí taky rychlejš. To by se celkem i hodilo. Ale koukám, jak vidíš. Vidím to. Tady jo, ale pak už dál jsem taky neviděla. Tady, jak jsem vás našla. Holky jsou hodně schovaný, ti řeknu. Jo. Zatím nikoho nevidím. Čekej, ti řeknu. No. Jseš kousek od nich. Jo. Hledej modrou. Hledej modrou. Na druhý, no, vidíš tam, ne, na druhý se. Na druhý se. Úplně, vidíš vzadu? Ne. Tam jak když rovně, tak máš modrou, tak u toho jsou. Modrou, já vidím žlutou. Modrý barák. Napravo, napravo. To není vůbec modrý. Aha, tak já to vidím jako modrá. Jak já to vidím jako růžový. Nej, máš jednu holku a hned za tím barákem je druhá. Umři! Umři! Jo, vidím. Skoč si nahoru. No, super, ještě jednu. A pak ještě musím ještě jedno člověka. Jo, ten je v nějakém baráku, ale neřeknu ti v jakém, protože to nevidím. Sakra. To je na houby, že takhle kempí. Holka, umři. Umři. Já ti říkám, umři. No dobrý. Chudák. Jak to, že mi neřekneš v jakém baráku? No, protože nevím. A jako nahoře, dole, jo, vlastně všude je to dřevěný, chápu. Je to dřevěný, já prostě nevím, no. No to je na houby. Jako teďka tady minutu budu procházet baráky. Jo. Bože. Tak to je pěkně dementní. Pěkně dementní. Kde může být ještě nějaký dřevěný barák? A ono je tady hned. No, ale jsou všude maky, víš? Cože? No jsou všude. No právě. To je asi to nejhorší. Jo, ještě tady projdeme sky nahoru. A hraje vůbec ten týpek? Ne, kempí.
Takovýto lidi nesnáším, ale já ho našla. Jako fakt? Já ho našla. Ty, tak ty máš lak jak sviň. Že jo. Ty seš hajzlát. Umři. Už umřel. Super, vyhrála jsem, vyhrála jsem, vyhrála jsem. Už jsem změnili mapy, ne, ještě ne. Nedařilo se. Rip. Medaly běž, rip. Ale to byla dobrá hra, se musí nechat, teda mně se to líbilo. Mně se to líbilo mnohem víc než Free the Facility, pardon, kdo má rád Free the Facility, ale tohle je víc takový záživnější. je to zase nový něco. Jo, je to něco novýho a... Monochrom, pojď sem. Monochrom, dobře. Je to něco novýho a je to i takový víc záživnější, tam děláte prostě něco jinýho, je vás tam víc a není to tak dlouhý. Není to tak dlouhý. Oh, double round. Oh. Dva méňové. Co seš? Sakra. Já taky sakra. Škoda. O co, že bude Savitar? Nevím. Ne, Prey Survivor. A škoda. Je, mám zase tu samou mapu. To jsme měli teďka, co? Jo. Vy vůbec neumíte hledat. Teda dávat to. Voutovat, o nic, myslíš? Tak se jdeme nějak, jak tam podívat, jako? Já mám puzzle jeden. Jo? Kde? Neřeknu. Vždyť jsem stejný to, co ty! Ty bys mi ho vzala. Už jsem tady se Savitarem i. Jako kdybych ti ho chtěla vzít. Já už ho vidím. Rychle ho dodělej, než ho bude chtít vzít maky. Dobrý. Jsi čpka. Je hrozný. Ano. A je to pěkně napr, že před tím medvědem skoro nemůžeš utéct. Jo, to je pravda. Že když ti prostě... prostě když ty máš toho, ten speed, tak seš v háji. No i ten speed v podstatě jako, když ho necháš... medvěd. Když ti vyprchá, tak seš v hajzlu. No jasný. Je tam furt? Jo. Ne! Dobře. Tak já zdrhám pryč. Dva jsou tady. Zdrhám pryč. Oni nás tam nepustí, takže seš prtvej? Ne, mám 75, ale hledám Seira, nemůžu ho najít. Hledáš Seira, já jdu někde po zelený louce. Teď jsem našel puzzle. Jo, a jaký? Mě spatřil? Ne, dobrý. Normálně ten klasický červený. Klasický červený? To je co? No, ty... světílka. Jo, našla se, jo, čus! Tak mi pojď pomoct hezky. Byl blízko nás, jo, tady, jo. Jo, já vím. Máme to super. Tady jsi mě v podstatě zabila. Jo. Vlastně jo, ty jsi tam vlastně seknul. Ano. Promiň. Je. 6 ze 7, pozor na to. Jo. Tam je. Ne, ono to běží sem. Je tam bubák, veď maky. Jo. Ne, šel dál. Divný. Divný. Tě nechal, jo. Tak on úplně u nás nebyl. Aha. Zdrhám. Teda doufám. Jak si Seira? Já bych to chtěl. Ježiš, tamhle další. Jdu do baráku. Našel jsem takovou tu věc, kde můžeš zvolit ty barvy. Jo. Problém je, že nevím... Kde ten název? Jo. Tak to ti taky neporadím. Co je tady nahoře? Já jsem si myslel... Seira! Máš Seira? Super. Že prostě ten název bude někde... Nevím kde. Tady je prostě takových budov, že by mohla být... Že by to mohlo být prostě v každý. Jo no, aha, 47 sekund, takže v cajku. Takže říkáš, abych se šla někam kempnout, jo? V podstatě jako můžeš, no. Já jsem se teďko sebral Seira, jdu zkusit ještě Seira udělat, ale v podstatě je to úplně zbytečný. Dobře. No a tam ani nedojdu a máme to hotový. Mě tady dáváš do strachu, jo? Ano. Že prostě mě chytne. Ano. Jakej medvěd. Já mám tej médiu.
On jde za mnou. Takže umřeš ještě ty. Do hejzle, on 20 sekund do háje. Počkej, až ti udělám ten sejra, možná se to zkrátí ještě. Jo? Jo, jo? Mám sejra. Super! Yeah! Vyhrál jsem. Dobře, Venda. Dobře, Venda. Hezky jsem to dal. Kolik to má? 17. To je dobrý, no. OK, lidi, já si myslím, že dvě hry budou stačit. Tři. Vlastně a byla jsem medvěd, což bylo asi nejlepší, si myslím. Takže uvidíme se dalšího videjka. Jestli budete chtít zase médiu, tak určitě pište do komentářů a uvidíme se dalšího videjka. Viď, Venda? Jo. Takže čus. Čus.